reprezentace státu Uruguay. Of the World Championship. Ano, Hradec Králové de Okonavareteru Sekai Senchu Kende ni ano Tetsuda Tekuda Sataka. I am proud to tell you that we are fully aware of the fact that local born here, he was a very successful ice hockey player and now his whole stipends gathered on the competition floor. Hej, oj! Hej, Heian Shodan! Ach! Nějak vylepšit, teď už ale je vada. Vada byla druhá na mistrovství světa 2016 a byla třetí na mistrovství světa 2006 v žákyních do 14 let. Shodou okolností tam jsem zrovna startoval taky, takže já jsem samozřejmě na medaili teda nedosáhl, že jsme měli v kategorii asi 130 závodníků a já jsem se dopracoval do třetího kola, tam jsem tedy skončil nakonec. Ale byl to pro nás všechny, co jsme se tam účastnili z České republiky, nesmírný zážitek a vlastně první setkání s Japonskem a to pak se tedy to vydrželo a opakuje se dost často, že tam jezdíme, takže pro nás přelomový rok 2006. Jinak já jsem tam teda nezávodil v žákcích U14 teda. Na to jsem se chtěl zeptat. Ale jak tě znám dlouho, tak právě vzpomínám na tvoje pravidelné cesty do Japonska. Co si z toho vždy nejčastěji vezmeš, nejvíc? Pro mě asi takový řád, který tam jako panuje, když samozřejmě ono, je to jak kdy, ono, když zase jsou takové ty nezvyklé události, tak mně připadá, že tam ta improvizace zase taky není úplně jako to, ale v těch takových historických spjatých s přírodou a s energií a tak dále, všechno tam má logiku, všechno má prostě svůj smysl a to samé v karate. A já vlastně od té doby, co cvičím karate, tak vlastně ten smysl objevuji a je potřeba mít obrovskou pokoru. Opět nádherný skok v Katě Uncu na závěr. A je potřeba mít opravdu tu pokoru a dost často právě tady v Evropě se stává, že v té kata si ti závodníci nebo nějaká federace změní ty techniky, protože se jim to tak cvičí líp a vlastně nepídí potom, proč to tam vlastně ta technika vůbec je. A tohle se nám vždycky vyplatilo, protože to je obrovský benefit, když pak vlastně získáte nějakou schopnost pracovat s tím tělem, takže asi toto a samozřejmě vůbec taková, ti Japonci jsou hrozně přátelští a je to tam moc příjemné. Pojďme na známky, ty budou asi patrně hodně vysoké podle... When I was playing kata, I was so nervous and I'm really happy and I appreciate for everyone who cared and who make this tournament. Okay, so karate is really fun, so please enjoy karate itself. And maybe training is really hard, but it's going to be really fun and you can unite and you can make many friends for all over the world. Dělala by si trošku zvykla a měla hrozně, nebo ne hrozně, to zní to, ale měla problémy s lopatky, neměla je dobře fixované a v těch počátečních technikách tam rameno lítalo a krásně to prostě srovnala a už to bylo perfektní, ale tam bylo vidět, že malinko se prostě v tom úseku trápila, takže to krásně dorovnala, ona je
výborná cvičenka. A teď můžeme vychutnat cvičení Barbory Bukáčkové. Je to závěr tohoto finále. To velmi těžké zacvičit tu kata, ale podle mě jako hodně těžké je zvládnout ten psychický nápor toho, že vy nesmíte udělat sebe menší chybičku. Prostě to je, protože zacvičit si takhle prostě na tréninku, to ona umí krásně, jako, ale umět to zacvičit zrovna tady a zrovna to už je hodně psychická záležitost. A dneska jí to sedlo, ona občas má výkyvy právě, že přece jenom ta psychika tam je hrozně těžká, hrozně složitá. Ovlivňuje i ten fyzický výkon, i nějakou může tam vloudit chybičku a dneska ty kata cvičila úplně perfektně. Krásně zacvičené. Tady v závěru jsme mohli vidět, že malinko ty Japonky tam do toho úderu tu energii trošku dají. Je vidět, že prostě Bára makala, dala za sebe všechno, ale teď nemyslím po té fyzické stránce, to jako u ní není absolutně problém, ale ona má za sebou x zápasů v kumite dneska. Jo, tuším, že na medaili to asi stačit nebude, ale ty rozdíly nebyly tak velké prostě. Přesně tak, opravdu, jak jsme říkali ještě předtím, než Bára Buka. Kancho Nobuaki Kanazawa. Stříbrný z posledního světového šampionátu. Další je předvedení Kata Unsu. Už tedy po třetí ve finále mužů. Velmi dynamické provedení. My jsme vlastně tu kata několikrát viděli, tak můžeme porovnat, že opravdu ty techniky byly takové znatelně rychlejší a dobře propojené. To samozřejmě nemusí znamenat jakoby lepší provedení, to je individuální už trošku rytmus té kata. Ale určitě zatím velmi dobře cvičená sestava. Ale jsem zvědavý, jak to bude v porovnání s Larsem Henriksenem. Mně se toto cvičení teda líbilo, i když jako opravdu to kata Unsu od Henriksena mám rád, tak to se mně líbilo ještě víc. Tak jsem zvědavý na ty body. To je u konce. Já osobně bych Murakamiho poslal do vedení za tohle kata. A s tebou souhlasím. Také se mi to líbilo více než podání Henriksena. Ten to zvládl velmi. Two days ago, in the morning, I walked around alone. Yeah, it's so beautiful, the view. Yeah, I like the city very well. Murakami vede o půl bodu před Larsem Henriksenem. Třetí jsou dohromady Joval Zaid a Ichiro Kanaka, ale teď už se soustřeďme na Daniela Beneše. Kata Meikyo, velmi netypická do finálového bloku. Já jsem zvědavý, jak zareagují rozhodčí. Daniel Beneši cvičí protože bude zítra cvičit vlastně kata tým s touto kata a
To musím říct, že kluci mají obrovské šance, si myslím, na medaili. Kata tým. Tak uvidíme. Zacvičil velmi pěkně. Ale jsem zvědavý, jako já myslím, že rozhodčí jsou zvyklí cvičit, sami si to viděli. No je to i těžké pro Daniela Beneše, protože on cvičí ještě v jiném stylu, malinko nebo v jiné federaci. Opět ten výpad, o kterém jsme hovořili, rozeběhnutí se, stažení přední ruky a zásah na hlavu. Tady bod pro Iva Hanu. Krásně. No, tak teď to opravdu bylo velmi rychlé i na Japonce. Loren Gogolo si tak srovnává na 1-1. Ní se dostalo do druhé poloviny. To je stejný postup Romuna jako v tom předcházejícím zápase, kdy vyčkává na svůj výpad. A teď přichází. Skvělá práce a Rumun otáčí skóre tohoto finálového zápasu, který má spát. Necelá půl minuta do konce. Pěkné techniky, čisté, líbí se mi velmi projev rumunského karatisty. Hana už moc času nemá. To zkouší. No, tam vlastně, když podmetáte, tak ona ta žínka není zas tak měkká, jako třeba na judu nebo na zápase. Takže je potřeba podle pravidel jakoby kontrolovat ten dopad soupeře. Nicméně teď si to vynahradil. Už je to naprosto jedno, protože vítězí Loren Gogolo si Bogdan. Was a really strange match. The Japanese fighter was very good. He was scoring the first, and I needed to recover. I did it really good. 3 attacks and 2 attacks and 1 counter, and I won the match. Takže to prohozené pořadí zůstává ze semifinále. Teďka Mitranové zůstává stále stejná. Čekává na svoji soupeřku. První přerušení, pokud nebudeme počítat to, že zápas se dostal do prodloužení.
tuším, že 3 bílé praporky. Tak si myslím, že tam ani jako je úplně zbytečná nějaká debata. Je to potvrzené, Fujimura získává první bod po finále nad 60 kg. Ani na potřetí se nedokázala Mitranová trefit do své soupeřky. Minuta za námi. Fujimurová stále vede. Pěkný kontr, zase udržení vzdálenosti a zásah. 2-0 a Japonka je velmi blízko titulu mistryně světa. Je to tedy na rumunskou radost, nevypadá, když rumunský trenér byl hodně hlasitý, až je upozorňoval dvakrát rozhodčí. Se stěšil. Je konec. Čistá práce a zlatá medaile. Pojďme opět na muže. Tím, co si můžete prohlédnout, to nejzajímavější je z právě proběhnutého utkání. A Fabio Gonçalves, to jsou finalisté kategorie mužů do 75 kg. Krátká technika. No, to bylo opět takové hození toho soupeře na zem. Právě na rozdíl od podmetu, kdy trošku kontrolujete dopad toho protivníka, tak tady byl klasický odhoz. To závěr zápasu a bude rozhodnuto. Tak nakonec Jeremy Deles opravdu v samotném závěru 3 vteřiny před ukončením časového limitu, před vypršením časového limitu dokázal získat důležitý bod a stává se tak mistrem světa. Tak to zvládl naprosto dokonale a pohlídal si to. It's amazing. It's amazing. I was waiting for that. 3 years ago, I did second place. It was frustrating, and I really trained hard. I really wanted it. It was quite hard during the pool qualification, and I was really focused here, and I'm so glad, really. It just happened, so yeah. Na zápasišti jsem hodně zvědavý. Kanazavová měla skutečně velmi pohledné utkání. Poslední vlastně finálový zápas žen. Kata už máme za sebou také váhovou kategorii do 60 kg, teď tedy, pardon, na 60 kg, teď tedy do 60 kg. Měli jsme několik zápasů, kdy japonský závodník nebo závodnice měli výškově navrch. Samozřejmě neříkám, že to není možné, ale není to tak časté. To byl další úder do tváře a Kanazavová má problémy stát. Jsme to tady jednou měli, a to v semifinále, také u japonského závodníka, který musel být ošetřován přímo na zápasišti. Tak tady to uvidíme ještě jednou. Ano, čistý úder
do tváře. Hlava se úplně zaklonila Kanazavové. Tak tohle už byl hodně nekontrolovaný úder. Tam jako už Hiyori vlastně šla dlouho dopředu. Nebylo to, že by si naběhla, ona jela útok. To znamená, Rumunka musela jasně vědět, že prostě to přiblížení je a bylo to jako... Byla to velká nekontrola. Takový inkasovaný úder i v karate vlastně může hodně změnit psychiku závodníka, to k horšímu, ale i k lepšímu někdy. Jo? Probere trošku, jakoby spadne nějaká nervozita z toho závodníka, přestane řešit nějaké věci, prostě šlape do toho. Někdy to pomoct může, někdy samozřejmě, že ten úder je hodně silný a člověk ho hodně cítí, ano, to tam bylo. Od pro Japonku. Tentokrát je podstatně dříve než v semifinále. Přesně tak a hlavně bod do vedení, jo, protože vlastně předtím Hiyori vždycky stahovala. A myslím si, že svého tatíka... Srovnáno na 1-1, půl minuty do konce. Tak Kanazava to opět dokázala, kdy skutečně si to umí načasovat a teď Popová ji bude nahánět a snažit se ještě srovnat. No. Vypadá to, že se jí to povedlo. Tak porada. Rumunští fanoušci jsou teď utišováni. No. Těžko říci, bylo to tak, ten první samozřejmě úplně minul, ten druhý byl tak na hraně, protože hodně ustupovala, ale myslím si, že obodovatelné to bylo, ale záleží, jak se poradí rozhodčí. Radí se 2 vteřiny před končením. Tady opravdu můžou rozhodnout, zdali zápas v podstatě skončí ve prospěch Japonky, nebo dojdeme do prodloužení. Nakonec je to bez bodu. A to znamená, že Japonka Kanazová se stává mistryní světa. Já myslím, že to bučení je opravdu... This championship is really huge and great, and people are really supportive, and I think it's really nice. Yeah. Stříbro z tohoto zápasu, takže opravdu další je bohatá sbírka medailí pro tento národ. Ryutaro Ono buď udělí, anebo se vysvětlí, proč nebyl udělen. Pokud je hodně daleko, viditelně, není vůbec důvod zastavovat. Tak tady to vypadá na bod pro Ona a je to okamžitě potvrzené, takže Ryutaro Ono vede v tuto chvíli 1-0. Je jasné, že tento vlastně poslední zápas nemá skoro žádnou atmosféru, protože jsou to dva Japonci, není jakoby důvod stranit jednomu nebo druhému. Už jsme také říkali, že japonští fanoušci si úplně nepotrpí na nějaké řvaní. Oni se umí bavit i nahlas, ale že by jako emotivně
To oni spíš jsou takový, jako že vnitřně hodně drží palce tomu druhému nebo přejímu a prožívají ten zápas hodně, ale rozhodně tady jsou hlasitější týmy. Ano, tady skutečně podle atmosféry nelze posuzovat kvalitu zápasu. Jako poradil, co oni viděli z té druhé strany. A je to druhý bod pro ona. A prakticky už takové zajištění vítězství, když to samozřejmě ještě neznamená. Naopak to může znamenat potvrzení ukončení, protože ono tam šel do výpadu, trefil a je to tak. 3-0. Krásně na tu těžkou váhu, jako velmi dynamický start. My vám děkujeme za pozornost. Učí se s vámi Michal Petr Ďal a Kamil Guzek. Us.